dívej, to je tvoje máma. A může to být nejlepší máma na světě, jestli budeš chtít. No tak, proč s ní nejdeš koupit tu zmrzlinu? Duchu, prosím tě, musíš se objevit. Duchu, prosím tě, musíš se objevit. Duchu, prosím tě, musíš se objevit. Duchu, prosím tě, musíš udělat něco, aby si moje maminka nevzala tátu Důse. Duchu, prosím tě. Ať se vezmou! Duchu, prosím tě, musíš se objevit, Duchu. Ať se vezmou. Ne, ať se nevezmou. Ano, můj táta má Margaritu moc rád. Tak ať se vezmou. Je to moje bota a můj duch. Splní se mi jenom moje přání. Duchu, ať se vezmou. Proč chceš odjet hned po obřadu? Vrátíme se spolu, budeme oslavovat, připijeme si... Mili se, Ignacio. Hned po tom obřadu chci odjet do hlavního města. Nezůstanu na oslavu, protože není co slavit. No, nedívej se tak. Budeš si brát ženu, kterou nemiluješ, a žena, která tě miluje, si bude brát Franciska. Je mi líto, bratříčku. Ale tohle není sláva. Spíš pohřeb. Margarito, tak už můžeme. Nebojte se, paní Evangelino, pomůžu Margaritě se dooblékknout. Juan sem pro ní přijede. A proč Juan? Protože Juan je svědek, který vede k oltáři Margaritu. Jasně. A já jsem svědek, který přivede Franciska. Ano, on mě o to požádá. No tak, už jdeme, já jsem taky svědek a nechci tam přijít pozdě. Už odešli. To je dobře, protože máma mě znervozňuje tím svým. A určitě se chceš vdát. Už toho mám dost. Podívej se, jak se ti třesou ruce, ha? Mám přece před svatbou, ne? Jak to mám udělat, aby se mi netřásly ruce? Co kdyby se zdala lipový čajíček? Nebo co kdybychom si dali 2 tekily? To nám nemůže nic udělat, ne? Ty si dáš taky? No, já jsem taky nervózní. Kde je tekila? Ha? No, asi tamhle. Jo. Mami. Podej skleničky. Tak rychle. To nejde. Tak. Tudy, prosím. Pojďte. Děkuji. Tohle je opravdu překvapení. Vím, že se chystáš do kostela, ale chtěla jsem za tebou radši přijít domů a popřát ti hodně štěstí. Ty nepřijdeš na svatbu? Ano, přijdu, ale jak jsem říkala, chtěla jsem přijít sem a popřát ti o samotě. Tak ať jsi moc šťastný. Adélo, trošku se mi točí hlava, ale jen trošičku. Třesou se ti ruce? Ne. Ale teď se mi třesou nohy. No, tak to potřebuješ ještě další dávku proti třesení nohou. Dej mi skleničku. Tak, já si dám taky. Mně se nohy netřesou, ale nevadí. Adélo... Je to dobře, že si vezmu Franciska, že? Neber si ho!
Musím to udělat. Proč? Chci skoncovat s Ignáciem, protože chci skoncovat s tím, co k němu cítím. Nechci, aby se na mě dívala, aby mě líbala. Nechci cítit tak slabé nohy jako teď. Ale nevdávej se, nebudeš šťastná. Dělám to pro syna. Ty cholí, to nebude šťastný, když nebude šťastná jeho máma. Jsi moje kamarádka nebo nejsi moje kamarádka? Jsem tvoje kamarádka. Tak mi nalej ještě jednu tekilu, aby se mi netřásly nohy. Ještě jednu tekilu. Ani se neobtěžuji jít na svatbu. Já ji překazím. Co tady děláš? Přišel jsem ukázat fotky, jak jsme spolu v posteli. A tady jsou. Ne, nedělej to, prosím tě. Nemůžeš se vdát za toho ubožáka. Zničíš náš obchod. Můj drahý příteli, jak se máte? Pojďte, pojďte se mnou, musím vám říct něco moc důležitého. A ty, proč jsi tady tak brzo? Přináší to smůlu, když tě ženich uvidí takhle oblečenou. Jdeme? Nerozumím, tohle je... Zápis o vlastnictví domu a všechny dokumenty o tvých vyrovnaných dluzích. Jak je to možné, Ignacio? Zorganizoval jsem všechny půjčky. Samora je můj dobrý přítel. Já jsem ti půjčoval. Ty jsi ztrácel, já získával. Ale tady pořád figuruje mé jméno. Ano, i Anunciacion. Teď je vše nástří. A prosím, už nehraj. Protože hra ti nedá druhou šanci. Už nebudu hrát. No, a teď jdeme do kostela. Nevěsty nás čekají. Ignacio, proč to všechno děláš? A co? Že mi vracíš, co jsem prohrál. Protože jsi můj bratr a mám tě rád. Jak to, že celá věc pokračuje jako dřív a já jsem nic nevěděl? Bylo to všechno tak najednou. Takže musím jít říct Lučovi, aby už vyrazil k moři. Ne, nedělej si starosti, už jsem s ním mluvila. Všechno je pod kontrolou. A teď, když dovolíte, musím do kostela. Vdává se má dcera. A chci ji vidět u oltáře. Francisco Riesi, bereš si za ženu Margaritu Lisarágovou, abyste spolu byli ve zdraví i nemoci, dokud vás smrt nerozdělí. Ano, otče, beru. Margarito Lisarágová,
Bereš si Franciska Reyese za muže, abyste spolu byli ve zdraví i nemoci, dokud vás smrt nerozdělí. Margarito? Margarito. Ahoj, otče. Na něco jsem se ptal, Margarito, jestli si chceš vzít Franciska za muže. Co? Že se tě znovu ptám, jestli si chceš vzít Franciska za muže. Slyšela jsi, Anéla? Slyšela jsi, na co se mi ptal otec? Ha ha ha!